Senát je trnem v oku těm, kterým velmi nevyhovuje, že naše demokracie se může opírat právě o něj jako svoji pojistku. Tedy, že nelze změnit ústavu bez toho, aby i senátoři s tím souhlasili, že má celou řadu dalších nezastupitelných funkcí. A právě proto bychom jej měli vnímat velmi vážně. A v posledních dnech nám také ukázal, že je to ta komora parlamentu, která narovnává páteř České republiky. Samozřejmě narážím na cestu, kterou podnikli senátoři pod přímo vedením pana Vystrčila na Tajvan. A já jsem za to velmi vděčná a budu ráda, když bude Senát v tomto směru, v této linii pokračovat i v dalších letech. Proto považuji každé senátní volby za nesmírně důležité a proto si myslím, že byste k ní měli přijít.